sprcha pro Spartu. Dnes to opravdu obhájce trofeje nebude mít tak jednoduché. V 25. minutě Pardubice vedou 1-0. Nikdo nezachytil, naopak Alebiška naprosto precizně doplnil. Pěkný centr, Rydeš, gól! Tentokrát už to vyšlo, Matěj Rydeš. Nastavení první půle, 1-1. Že Rydeš má v noze dynamit, dnes na levačku. Ještě Pavelka, tečovaný pokus, gól!